Kateřinou Němcovou, dneska reprezentantkou Ameriky, s Jirkušem Pecháčem, 11letým talentovaným slovenským hráčem. Jirkuš Pecháč vyhrál, obrovský úspěch, další, ale po jeho výkonu, co jsem viděl v prvních kolech, jak porazil Davida Kaňovského, tak už se ani nedivím. Je to dneska už dvanáho velmi silný hráč a myslím si, že má šance určitě tady atakovat velmi minimálně atakovat, jestli neuhrá normu mezinárodního mistra. Nevím, jestli už nějakou má, ještě nemá, takže svoji první normu hraje opravdu výborně na 11 roku a když se mrkneme na tu party. Sicilská, zatím se nic neděje, D5. Tak toto si Jirkuš asi překvapil jako překvapení, připravil jako překvapení. Já o tomto tahu nic nevím, určitě má bílý více možností, jak hrát. Například střelec D5 vypadá logicky, ale neznám. Nikdy, je to samozřejmě tah, který se nehrává, z nějakého důvodu by měl dosáhnout pozici, ve které stojí lépe. Asi to nebude žádná velká výhoda, ale asi to by měla být celkem pohodlná výhoda. No, mně přijde jasný, tak střelec B5, nevím, proč se nehraje. Jdu na E5. Zober E5 čaka teraz. Takže když se to hraje furt, tak já myslím, že to dá Vojta Plás někde tady, potom dá A6, jo, vymění dámy, myslím, a dá A6. Je to taková variantička, asi se hrá dá, vím, že to hrá Vojta Plát s Pavlem Šimáčkem na extralize, kde pak je skončil nějak remízou. Asi se to hrá dá, pokud to hraje furt, tak uvidíme, co získal, jestli získal také nějakou výhodu. Bílá reagovala zatím normálně. E6, střelec E2, aby po dáma krát G2 zahrála, střelec F3 by zahrál. Předpokládám bílý, bílá by zahrála, hojila se na C6. Takže nic se neděje, střelec D7. Je to prostě klasická pozice, podle mě i tohle je ukázka toho, že tady podle mě bílý stojí. Bílý má příjemnou výhodu a D5 si nemyslím, že je něco nového, co by mělo změnit ten stav. Samozřejmě na druhou stranu je to pozice, pokud to tomu černému vyhovuje, tak samozřejmě to velmi příjemně si takhle hrát, takové zahájení, protože obecně pro toho bývalého tam si musí myslet, že se ten černý trošičku zbláznil, že vlastně si dělá legraci a může ten zajednat, to může být z psychologického hlediska výhodné pro toho černého, pokud mu ta pozice vyhovuje, a za dva taky Katka je aktivní hráčka, agresivní, a tady vlastně pokud by má mít výhodu, tak si myslím, že bude se jednat o technický výkon, aby dokázala to, že dokázala využít toho postavení, a proto může být dobrá volba, co Jirkuš zvolil. Bílý zahrál kůň C3, bílá zahrála, toto pro mě ten tak nemusí být úplně ideální, protože tam ten kůň nepatří. Obecně, protože bílá má 3-2 a chce hrát na dánském přídlo, udělat si volného pěstce a hrát v koncovku. Mně přijde jako normální tak střelec F3, což bych hrál. Samozřejmě podává E5, taky se asi zvláštně neděle a černý se jí relativně v pohodě. Kůň C3, kůň F3 a dáma B8. Tak bílý musí být rychlý, což starém A3 asi nebude. A když se na to podíváme, tak vlastně černý v této pozici má jediný problém, a to je střelec na D7. Jinak nic. Takže uvidíme, co šlo dál. Dáma D2, věž D8, věž D1, E5. A začíná černý stát absolutně v pohodě. Jak jsem říkal, bílý má 3-2. Je povinné hrát na dámském křídle. A zatím tam neudělal nic zase. Jirkuš už prosadil E5. E5 pole je v těchto typech pozic klíčové. Protože když to černý neprosadí, tak samozřejmě potom už nemůže hrát pak je silnější. Ale to se mu jednoduše podařilo a podává C1, tady si myslím, že černý stojí v pohodě. Cc4, dává C8, tak podíváme se, co se stalo, střelec E6, C4. Vznikla relativně normální pozice, střelec F6, černý hledá protihru přes políčko D4. Tak teď zase už tomu nerozumím, k tomu tahu.
proč nepřišlo B4, podíváme se, co by se stalo, jen už tady, nevím, jestli tady jsou, jen už s Katkou, nevidím je, podíváme se, když tak zítra blíže, ale přijde mi logické B4, jestli to černý chce takhle vzít, a teď skočit na D4, ale to by měl být. Aha, aha, už to asi vidím. Myšlenka bude asi v tom, že pokud D4 to vymění a bude se hojit na... A teď to tady zase běžné, somová. A bude se hojit na pěšce na D5. Takže to by asi úplně nebylo ideální, když po pěšce 7 tam nějaká kompenzace je, ale to je na D4 černý líp. Takže možná to je ten důvod, to políčko D4. Celot E4, kůň A5. No a černý začíná využívat toho, že bílý nemá B4. Já teda... Tady si nejsem opravdu jistý, mně se to prostě nezdá. Ale ona... Nevýhoda ta bílá má nic nevýhod, ona ta dáma stojí blbě. Kdyby třeba stála dáma na C2 normálně, tak bílý může vzít na E6, dáma E6 a B4. Ale tady potom B4 přijde veškerá D1 a zabere mu pěšce na C4. Je trošičku s tím mám problém, jak to ten bílý má hrát. Bílý by měl stát v pohodě, ale tady si nejsem úplně jistý, protože posilec E4 kůň A5, teď je slabina na tom políčko B3 a pěšec na C4. C5 se rozhodně nechce hrát normálně, kůň B3 a teď ty figurky černé stojí dobře. Dáma C3, dáma C7. Všechno normálu, dáma B4, vysí černé pěše na B7, černému věž B8. Teď zahrál černý A5 a teď přišla nějaká taktika, nebo jo, vysí pěše na C5. Dáma E4, vzala pěšce na C5, Jirguš. Takže podíváme se, co by se stalo v tom jako normálním tahu dáma C3. Jestli teda to dáma C3 je E4. Možná. Kůň D4. Ano. To se smí, jestli může vzít na C4, je tam kůň B5 zase. Možná. Henrik. What do you think about this? Možná dáma C3. Partii se stalo dáma E4, kůň král C5. A černý král utekl přes E7. A bílý černý získal pěšce. Tady, jestli tady okamžitě není nějaká taktika, pěšce z nás vypadá nepříjemně, nebezpečný tak. Využívá... Ta dáma stojí blbě. A teď... Jestli ten střelec má nějaký hezký ústup, nebo ne. Střelec A4 vypadá normálně taky. Dáma A7, střelec C6. Černý má pěšce víc. Samozřejmě to není jednoduché, ale na druhou stranu, pokud nic nepřehlédne žádnou taktiku, tak se mi ta pozice za ní zdá dobrá. Katka už pěkně všechny figurky rozehrála. Tady mě jenom zajímá, jestli nemůže vzít na D7. Tady mě zajímá možnost celé z D7. Možná to není úplně ideální, ale nevím, čím to teď vezme. Jestli když přejezdá, aby se černý bílý pokusil vzít toho pěšce aspoň na D6. Ale on může být problém někdy. Může být problém... Ano, co skvělá. Tady byla jenom taková myšlenka, která nefunguje podle všeho, že má bílý šach na C5, že to vypadá, že chytí dámu, ale tady je střelec C5 ještě. Věž C7, ale král E6. Ale vysí věžka na D8 nohky. Takže to ne, ale teď nevím, které či to má. Do you think the black should play now? Before. Sorry? I think
think before White has to improve. I don't like that. Maybe instead of moving the bishop from c2 away, I would like to. I think the critical position is that the bishop is on c2, this position. So now White has to find something. But what do you play here? No, before. When the bishop is on c2. What do you play after this? After that? I think the biggest danger is already over for black. Here. Yeah, now White is struggling for a draw. And, okay, but. What do you play? What do you play? No? I don't know. Yeah. I go for the win, I would take on one. But bishop gets b7, is possible or not? Just to save the pawn on b6. Not to give it away. So bishop takes d7 and I still have the pawn on b6. Maybe. Or maybe to take on c1 and then bishop takes d7. That's, yeah, at least I think if white exchanges something, then defense is more easy. But yeah, I think the critical position is when the bishop is on c2 and the queen is on c7. If white can improve there or not. Takže já vám mistr Dasko mi tady s tím trošku pomáhal, protože jsem samozřejmě tu partii neviděl, je to komplikované. Jenom říkal, že vlastně podle něj kritická pozice může být tady v tomto momentě a otázkou je, jestli bílý má kompenzaci nebo nemá. Říkal, že potom, jak jsem ukazoval, já střelec krát sedí, moc nefunguje. Vlastně myšlenka moje byla dobrat na B6, ale říká prostě samozřejmě, že černý chce měnit, takže každá výměna pro něj dobrá. No jen když se bráně hlasky, vyskočil tam na 7 a uvidíme, která teď má pěšce více, Katka se snažila a teď přišlo G6. Drsný tak, hrozí věž H8. So, did you see the game? Oh no, so the game is played by Pekka, which is 11-year-old player. So very young talent from Slovakia. Black is going with rook on h8. What happened in the game? And the game looks to be over. Takže tady získal Jerguš tvrdým hákem g6 dámu. A tady předpokládám, že už se nic moc zajímavého nestalo, protože toto už je prostě figura méně. A to vidíme, že je tak každý správný mladý kluk, šachmatový šachista, hráč, tvrdý útočník. Takže EKF2, dáma H1 přišlo, postavil si, dámu zahrál dáma D3, napadá věžku. V partii přišlo věž C1, podíváme se na myšlenku, střelec B2 chytá věž. To je zajímavé. A F6 a teď se rozhodl, teď vlastně se snaží tahem střelat z G8 chytit pěstce. F1 looks like was not in the game. Takže tady ten závěr trošku nejasný a na druhou stranu ty černé bílé figurky stojí dost nešťastně na tom háslouci a tady samozřejmě, teď už udělá hrudku Katka, nebo pokud už musela, tak tady už to zajímavé moc nebude, protože těch pěstů je moc a černé se nepodaří postavit, bohužel pro ní se jí nepodaří postavit pevnost, nemůže vzít pěšce na B6, protože ztratí věžku po dáma C1, KH2, nebo i G3 byl mat, asi možná rovnou, ale vlastně na to důležité, šestek by ztratila věž. Takže velký úspěch pro Jerguše. Já myslím, že hraje moc pěkně, neviděl jsem tady, jestli tam někde Katka měla možnost nějak využít těch aktivit figur a umí bránit, umí tvrdě útočit. Určitě se budeme těšit na další partie.